Součástí Maja lesových oslav bylo i nábřeží vysokých škol na Tylově nábřeží. Smyslem akce je prezentace všech vysokých škol, které ve městě sídlí před veřejností a budoucími uchazeči o studium. A bylo se skutečně na co koukat. Já zastupuju tady s kolegyněmi a s kolegy katedru chemie Přírodovědecké fakulty Univerzity Hradec Králové a právě účastníci nábřeží vysokých škol se k nám mohou přijít podívat na bengalské ohně, sloní pastu, přeměnu vody ve víno a zpět. Pak tady máme mléčnou duhu pro nejmenší a barvičky z červeného zelí indikátory, taky pro ty malé, to se hrozně líbí. Vyvrcholením Maja lesového týdne byl tradiční Open Air festival v centru Hradce Králové. Organizátoři už několik dnů před akcí hlásili vyprodáno. Takovou tou nejžádanější kapelou obecně jsou Činasky, který v poslední době vyhrávají i hudební ceny a mají připravenou výbornou show. Samozřejmě takovou klasikou u nás na Majálesu je Tomáš Klus, který je taky velmi populární, ale samozřejmě radost máme i z toho, že jsme přivedli nějaké nové jména, nováček roku, kapela Jelen. Desetitisícový dav si majálesové oslavy v plné síle užíval. Hlavně to počasí nádherně vyšlo, takže to je paráda. Já jsem spokojený, já už jsem tady sedmý ročník, takže fakt paráda. Není na co si stěžovat, takže se budeme bavit. Kapely hrály v Šimkových sadech na několika stagech, vyhlášen byl i král Majálesu. Organizátorům se podařilo do programového schématu získat například i Michala Hrůzu, který dlouho bojoval o svůj život a veřejně vystoupil po několika měsících. Majáles skončil až těsně před půlnocí.